Já vás všichni zdravím. Já mám vysazené rajčata a papriky. 6 rajčat, 4 červené romaminy, 4, 2 oranžové romaminy a poslední je melon banánový. Paprik mám 25, 5 odrůd. To Kanárské ostrovy, beraní rohy, Afrodita, kapie, Fatima. A tady mám ještě jeden lilek. A sadil jsem to všechno do substrátu, který jsem si chystal už loni. Pojďme se na to podívat. Tak tady jsou dvě nádoby, kde jsem si loni dělal substrát. Prokládal jsem vyžitou zeminu s travou. Myslím, jsem vám loni ukazoval, že jsem tam dával i mangol, prostě různé zbytky ze zahrady. Ne z kuchyně, pouze ze zahrady. Tady vidíte, ještě jsou nějaké kousky toho keramzit. A já to vyklopím a podíváme se, jak ten substrát vlastně za ten rok vypadá. Tak můžete vidět, že ten substrát je plný živin a žížal. A všechno, co jsem tam dával, se krásně rozložil. Nádherný, vzdušný, sypký substrát. Do toho budu dávat teda, jak už jsem říkal, rajčata, papriky, lilek, okurky a meloun. Letos budu zkoušet meloun, takže i meloun. Tak, nádoby mám vysypané, jak vidíte, jsou tady spousta kořenů nerozložených, ale už se drolí. A tento substrát bude sloužit jako základ do těch beček opět pro příští sezónu. Na dno nádob mám zhruba 5 cm vrstvu listí, které mám v takovýchhle pytlech rašlových od podzimu, a na to půjde teda ten substrát bývající. Tak nádoby pro rajčata mám nachystané, je jich 6, což mi naprosto dostačuje, a ze zbytku budu postupně pěstovat papriky, melouny. A ty už rajčata pěstuju ve 20-litrových nádobách a papriky v 10-litrových nádobách. Na dno 10-litrových nádob, které budou pro papriky, opět dávám listí. Loni jsem ho nedával, protože jsem ho neměl. Letos toho využiju. Listí bude držet krásně vlhko a bude se pomalu rozkládat a obohacovat tak substrát nádoba. Při pěstování v nádobách je tohle asi jediná práce, kde musím ohnout svůj stařičký hřbet. Tak a do prázdné nádoby dám na spodek listí a nějaký základ, kde je spousta živin, spousta žížal. Jo. Takový základ, aby se začali zase rozmnožovat. A na to půjdou teda ten starý substrát. Jo, aby se to pěkně provrstvilo a ten substrát, který je vyžitý, aby se obohatil o nové živiny, a já je spotřebuju příští rok. Někde jsem na internetu viděl video, jak si v kupovaném substrátu libuje, že když ho zmáčkne, takže má čistou ruku. Prostě když se od substrátu nezamažeš, tak to je mrtvý substrát, to je prostě jenom rašelina. A musíš tam dodat spoustu živin. Jestli se nechceš umazat u substrátu,
tak pěstuji hydroponicky v čisté vodě. Jo, aby ta půda žila, prostě ne sterilní rašelina, do které musíš dodat spoustu látek, které musíš draze nakoupit, samozřejmě. No, takže humus, kvalitní vyhnojený substrát. Tak základ mám hotový. Teď už jenom během roku přidávat různé zbytky, trávu a dokládat to tím starým vyžitým substrátem. Příští rok se budu těšit zase na obohacený substrát. Pokud máte strach z vosíků, kteří rádi obývají skleníky, tak tady je možnost, aby se vám neusídlili někde, kde je nechcete, tak z kartonu, z krabice si ustříhnete takový kousek, ten umístíte někde do rohu skleníku a tam oni spolehlivě zahnízdí. Vidíte, jsou tady dvě hnízda, nevím, jestli to vidíte. A pokud jim nebudete do té krabice bouchat nebo něco, tak vůbec na vás nebudou útočit. No. Oni můžou jakože naletět, aby upozornili, že mají blízko hnízdo, ale nějak vás nebudou ohrožovat, pokud jim opravdu nebudete bořit hnízdo nebo jinak je otravovat, stříkat vodou a tak dále. Vosíci jsou velice užiteční, hlavně ve skleníku, protože vás zbaví molic a mšici. Oni ty dospělí vosíci se tím hmyzem neživí, ale udělají z nich takové těstíčko a tím potom živí ty kukly, které mají v těch hnízdech. Takže jsou velice užiteční. Hlavně ve skleníku. Když máte problém s mšicema nebo se svíluškama, veškerý drobný hmyz oni jsou schopni zpracovat. A proč kartonovou krabici? Protože vosíci si z ní staví to hnízdo. Oni používají tu celulózu, která je obsažena v tom papíru a staví si na to hnízdo. Další užitečný pomocník, opět mravkolev, který vás baví mravenců. Mravenci na jaře, když se rojí, tak prostě vlezou všude. A tady je jeden z pomocníků, který mě jich zbaví. Tak to je asi všechno o substrátu. Ať vám to pěkně roste a buďte zdraví.